Preclík s vámi lidi a já vás vítám u dalšího videa, tentokrát spolu live tour a jsme v turnaji Mini 8. Tak. No, tak to se trošku nepovedlo za začátku. Tady máte hodnocení koulí, jaký potápět dřív. Jaký potápět jako první červený, potom žlutou, zelenou, hnědou, modrou, růžovou a černou. A hned po červený si můžete vybrat jakoukoliv barevnou kouli, kterou potopíte, kromě červený. Nějak jsem teďka potopil já červenou. Tak uvidíme, jakou potopíme, asi černou. Ano. Tak, 8 bodů bude mít. Jo, a koule se obnovují kromě těch červených. Bez dvojsmyslu. No, tak to je vždycky. Jasně, to vím, že jsem nepotopil žádnou kouli. Já jsem snad slepej. Vypadá to, že tenhle asi není moc dobrý v tom. No, konečně. No to ani nevím, že by jsem vyhrál Rooftop Mini Snooker, hele, zajímavý. A jo, už vím, z čeho to je. Jakmile jste na Dream, na třetím, na čtvrtým nebo na prvním, si myslím, aspoň já, že se vám základní tágo z prvního levelu od začátku změní na tohle. Jakmile se zúčastníte tohohle turnaje. To je jenom můj názor, můj nápad. Já nevím přesně, to vám teď neřeknu vůbec. Nevím. Takže. Zatím vedeme. Teďka je remíza, ale teďka už vedu. A doufám, že vyhraju tenhle turnaj. Ano, ať se nepotopí ta žlutá. Ať se nepotopí ta žlutá. Dobrý. Dobrý, vyhráli jsme. Vzal se. Buď se zdál, nebo má slabý Wi-Fi signál v Egyptě. Super. Tak si počkáme ještě. Počkáme si dlouho. Hodně dlouho. Asi to stopnu. Tak konečně po 5-10 minutách se to konečně někdo už vyhrál z nich. Jsem jako docela rád. Vyhrál první za první hele, Tiger, takže je takový prémium. Tohle Tágo Award. Něco mě letělo do pusy, promiňte. To Tágo Award dostanete za to, když vyhrajete první turnaj, což mě se ještě nepodařilo.
A doufám, že někdy podaří. Přesně to se děje pořád. Trefím se do díry. Dobijeme si tágo, teda baterii v tágu. Díky, kámo. Nechápu, proč mi tak pomáháš k vítězství. Super. Vypadá to nadějně. Vypadá to, že to vyhraju. Dobrý. Cože? Fuck my. Tak to bylo pěkně blbý. No jinak v Brně nežiju. Jen tak, aby... Dal jsem tam jen tak, aby jsem mátl. Aby nevěděli přesně, kde bydlím, a to vám taky neřeknu. Nechápu, proč hraje s tímhle tágem. Máte i tohle. Mnohem lepší. A hraje s tak blbým. Jasně, proč ne? Zase netrefím do díry. Dobře, ní to nevadí. Polár, to je hodně dobrý tágo, už je vyprodaný, má ho jen málo kdo. Málo ho vidíte u lidí. $29 000, no, jako to už si myslím, že by bylo větší level. Tak to nevypadá nadějně pro nás. Ne. Že to nechci dělat. Já jsem nechtěl, aby mě ta koule bílá šla do díry, aby mohl hrát on, to jako bych nechtěl fakt. A jako docela se to protahuje, docela ten čas jako letí. Super. No, tak teďka je to zas dobrý pro něj.
Nesmíme prohrát. Nesmíme. Spíš nesmím prohrát. Chci aspoň jednou výhru nějakým turnaji. Jo, hele, tak to vypadá nadějně. Ne, to si ze mě děláš, prdel. To není možný. Já jsem taková lama. Hejtujte mě za to. Fakt to není možný už. Oh, super, fakt jako děkuju. Jo! Dobrá stresující hra, super. Super, tak zase to pauznu a ať tady dlouho nečekáme. Tak zatím, čau. Já jsem se rozhodl, že nenatočím průběh posledního kola, ale jenom ten konec, jestli vyhraju nebo ne, protože už na to mám hodně málo času, tak až vyhraju. Musím vyhrát. Zatím. Super, mám soupeře, který nehraje, takže mám jistou výhru. Co dodat? Určitě jsem vyhrál, tenhle soupeř vůbec nehraje. Takže je to super, ale i tak to musím zase stopnout. Takže super, vyhráli jsme, odpojil se. Jsme na prvním místě, super, máme pohár, první. Co víc? Tak chtěli jsme v tomhle díle dokázat, že jsme nejlepší, že umíme nejlíp. Kulečník, tak to jsme dokázali, tak zatím čau.